Bob ten chystá vlastně noťaz a tady jsme programově absolutně vyzkoušel, takže to možná bude úplná jako píšera. Nevím, co z toho vznikne, protože jestli budeme natáčet tu hru a ten program bude blbě, tak asi z toho nic mít nebudete. Každopádně kamera může víc. Takže normálně víc, tak. Ať nás ale vidí to bajo. A musíme něho vidět on nebo já. No. A vlastně chystáme se natáčet Sleeping Dogs a doufám, že to půjde. Nevím, co kamera má na to. Půjde to nebo nepůjde to? Půjde. Jo. Půjde. Tady tvoj kameraman říká, jo. Každopádně máme ještě teď novýho člena. S Kokoláskem to teď není jistý. Vypadá to, že asi od nás půjde. Nevím, jak to má. Dneska měl dorazit, ale zase nedorazil. Nevím proč. Každopádně nevím, jak to s tím teď bude. A myslím, že je to teď všecko. Jo, přesně. Takže pokud se tento mini vlog líbil, dejte určitě vlogu like. Pokud chcete vědět víc o naší práci, tak dejte určitě odběr. Za to už budeme asi za oboje dost rádi, že? A u příštího vlastně už let's playe, možná i vlogu, možná i challenge. Čau. Responsivno.